Číslo 1. Velikánský popes pro ně. Jejich pocit. Každý ví, jak vycvičit draka, všichni na nich létají přes oblaka. Ko je kung fu panda a je s ním velká sranda. Šrek je velkej zelená, lidi vážně nemá rád. Optimus Prime a Bumblebee nejsou vůbec blbí. Na pouští jsou 4 tučňáci a jsou to pěkní chytráci. Na Madagaskaru jsou jejich kamarádi, ale k se mají asi nejvíce rádi. Do Dreamworksu to naší vše, zbytek necháme na příště. Dreamworks, první nominovaní.